Ahoj, tady je Tomáš Eisler, já už jsem si dlouho nesedl před kamerou, tak jsem si říkal, že to dneska zkusím, mám asi 15 minut a potřebuju udělat vlog s tím, že zítra ráno odjíždíme na víkend a asi bych to nestíhal, tak jsem si říkal, že udělám tenhle ten experiment. Kdo ten náš vlog sledujete, nebo kdo jste byli v Hubu, tak víte, že tenhle týden je výjimečný v tom, že máme konečně v rukách všechny tři knížky. Kromě Podivína už existuje i Svoboda v práci a Štěstí doručeno. A já chtěl dneska tady v tom snad krátkým videu říct dvě věci. Možná spíš připomenout. První je to, proč jsme vlastně ty knížky udělali, aby bylo zřejmé. Tak těch důvodů bylo asi víc samozřejmě, ale jestli si správně vzpomínám, tak snad ten nejhlavnější byl ten, že mě 2 roky nazpátek, rok ještě, nebylo v zásadě moc rozumně, když jsem se snažil mluvit o svobodě v práci. A ani nevím, odkud ten nápad přišel, ale v zásadě napadlo nás, že když vezmeme knížky, to nejlepší podle našeho názoru, co ve světě vyšlo na tohle téma, přeložíme to, tak se ta myšlenka má šanci dostat ke spoustě lidí. A to relativně detailně a konkrétně a na příkladech konkrétních. Mám pocit, že se lidi často ptají, jakoby kterou si koupit, jo? Jakoby kterou začít. Si myslím si, že z mýho pohledu je věc celkem jedno. Nebo zvažte sami podle toho, k čemu vaše srdce tíhne. Podivín je příběh změny hierarchicky organizované firmy, normální továrny, která vyráběla lodní pumpy, kde byl systém manažerů, výrobní pás a najednou tam přišel týpek, který z toho udělal nejdivnější pracoviště světa, místo, kde si lidi sami rozhodují v XYZ věcech. Takže pokud vás zajímá, jak změnit existující firmu, tak pak je to nejspíš Podivín. Pokud firmu rozjíždíte, nebo jste v začátcích, máte nějakou maličkou firmu, tak pak si myslím, že možná dobrý začátek bude Štěstí doručeno, což je příběh, kdo nevíte, firmy Zappos během 10 let vyrostly z nuly na víc než $1 miliardu v obratu. A Svoboda v práci je knížka, která zase se tím dá začít, dá se tím klidně skončit. Je to knížka, která z mýho pohledu to dává všechno dohromady, pomáhá, myslím, celkově jakoby pochopit ten kontext toho, co to svoboda je, proč to ještě zdaleka není ten hlavní model organizace, co bylo před industriální dobou, co nám industriální doba přinesla. Najdete v tom příklady, jestli tady je do hloubky Zappos, tady je do hloubky Semco, tak tady do menší hloubečky, ani ne hloubky, najdete zhruba 25 firem z celého světa, plus spoustu souvislostí. Je to takový teoretičtější tohleto, nicméně velmi čtivý a mě teda tohleto hodně dalo. S tím, že tohle jako fakt to se pěkně čte, říkají lidi, a tohleto snad ještě líp. Takže tolik k tomu, od čeho je každá ta knížka. Proč jsme je udělali, jsem říkal, a teď už jenom prosím, pomožte nám, jak jen to bude možný, dostat ty knížky ke správným lidem, tak aby víc a víc lidí mohlo od pondělí do pátku dělat to, v čem jsou dobrý, co je baví, s lidmi, který mají rádi. Aby i u nás se ty firmy začaly pomaličku osvobozovat. Děkuji vám a prima víkend.